chlapi. Já si myslím, že už v tuto chvíli za vašeho potlesku by do rohu červeného mohl vstoupit Honza Hřebík, domácí Honza Hřebík. Je připraven, je na značkách, jak se tak říká, to je on. Chlap jako hora a do rohu modrého v tuto chvíli vstupuje Jamal Bošňák. Takže už jsme kompletní, zápas byl přesunut. Opět 4x3 minuty. Ringovým rozhodčím je opět Marcel Brzokoupil. Honza je zkontrolován. Kontrola probíhá v rohu modrém. Ještě poslední přebandážování tkaníček, aby nedošlo k nějakému zranění. Tak dlouho se bandážoval, až se dobandážoval. Tak, teď už je zdá se všechno v pořádku. Potvrdil nám to i Marcel. Takže sekundanti, opustíte ring. Připravme se na další duel. Borci na střed. Sekundanti z ringu. Ring volný, první kolo. Tak dámy a pánové, i tady je zjevně dobojováno. Honza Hřebík to neustál. Naopak, Jamal Bošňák, jeho půlhodinové bandážování se vyplatilo. Jako vy se mi možná budete smát, ale stejně jako v minulé akci Tohle je box, zatím vždycky zvítězil v tomto případě modrý roh. Tak já bych doporučil borcům, kteří chtějí zvítězit, ať se dneska postaví do modrého rohu. Tam je to zatím téměř tutovka. Je to 100% dneska v modrém rohu. Takže borci na střed. Pracně jste to zabandážovali, teď to pracně odbandážujete, ale vyplatilo se, že? Jasně, to je život. Tak, pojďme na to. Vítězem tohoto duelu je Jamal Bošňák, roh modrý. Připisuje si další výhru, to znamená, že jeho skóre pro příště bude 6 výher, 7 proher. Honza Hřebík bude mít skóre o něco horší. Zatím měl 3 výhry a 32 proher. Teď to zatočil na Kristova léta a bude jich mít 33.